Na holešovickém výstavišti se konalo otevřené mistrovství České republiky v body artu neboli malování na tělo. Tak v kategoriích jsou tři a pro ty začínající umělce, kteří jakoby ještě se nezúčastnili, neumí nebo se necítí, tak máme kategorii start a následně jsou ty profesionální kategorie, které odpovídají světovému mistrovství. To je airbrush, kde se pracuje pouze s airbrushí, s tím vzduchem, s barvou a tak dále. A pak královská kategorie štětce a houbičky, kde jsou jenom štětce a houbičky a ta je nejvíc obsazovaná. Na soutěži hodnotíme podle toho, jak vlastně soutěžící dodrží pravidla, která jsou daná, jak dodrží téma, která je zadané, což je letos vlastně komiks. To jsme volili i kvůli tomu, aby zaujalo i vlastně zahraniční soutěžící. A jaká je tam barevná harmonie, kompozice na těle, zároveň i jak se třeba malíř chová ke své modelce, jestli se o ní stará, nebo jestli mu to úplně jedno, jestli ji bere čistě jenom jako kus plátna, anebo prostě ji bere jako lidskou osobu, která ho prezentuje a prezentuje toho dílo. Je to poměrně dost náročné, hlavně teda, co se týče chladu. První místo v disciplíně airbrush vyhrál Mika Jobs z Jamajky. Ve skupině štětec a houbička francouzska popsí a v kategorii start vyhrála Karen ze Švýcarska. Soutěž se koná každoročně na jaře. Letos to bylo už po 14. Pro vyšší odbornou školu publicistiky Monika Vosáhlová.